Zdravím vás, dámy a pánové. Vítejte u prvního Lukinos Chess rozboru. Tohle je trošku netradiční video. Dělám přímo longform video, na YouTube to dám, a budu dělat analýzu mojí vlastní partie z turnaje. Přednedávnem jsem na Instagramu a dalších platformách, jako na Facebooku, na TikToku ještě, jsem dal příspěvek o tom, že se zúčastním turnajem. Jmenuje se to Open letní Praha, nebo anglicky Summer Prague Open. A ta první hra se fakt povedla. Nechci vás zdržovat, podíváme se na hru, jdeme do toho. Já jsem první kolo hrál proti Adamovi Mrázkovi a on má rating 2004, měl jsem bílý. A tohle byla fakt fascinující hra. A fakt se asi hodně rozpovídám, takže připravte se, třeba se naučíte něco nového. Tak jo, jak to funguje, je, že jsem si, vlastně, to jsem chtěl říct, na turnajích to funguje tak, že na soupeře se můžete nějak i připravit. Tady jsem se připravil na soupeře, takže jsem si zjistil, co Adam Mrázek hraje za černýma. A ještě jsem se připravoval i mentálně, že to je důležitá součást, bez toho bych to nedal. Protože mentální část hraje fakt důležitou roli a hlavně i taky šachová část, připravit se na to, co soupeř hraje. A k tomu se dostaneme později, potřebuji vám to říct tolik, že první tah, co jsem zahrál, je E4, což vlastně za bílý hraju jako klasicky, všechno pořád. A Adam Mrázek zahrál černýma C5. Jenom pro zajímavost, pro začátečníky, tohle se jmenuje sicilská obrana. Že to je přesně ta varianta tahu, že vlastně zahájení, kdy bílej půjde pěšcem na E4, na C5. Pokročilý to už ví, ale pojďme dál. Já jsem proti tomuhle zvolil zajímavou variantu zahájení. Zvolil jsem tah pěšcem na C3. Dá se další zajímavost. Tohle se jmenuje Alapinova sicilská obrana. Že to je varianta sicilské obrany. Že je tady přímo C5. A tohle je varianta, co může nastat sicilský. Tak další tah od černého přišel kůň na F6. Jeho nápad je, chce mi sebrat pěšáka. A ještě k tomu vyvíjí figurku, vyvíjí koně. Takže to je důležité, že v jednom z mých videí jsem říkal, jak je důležité vyvíjet figurky. Se zmiňoval 3 zásady. Bojovat o centrum, vyvíjet figurky a dát král do bezpečí. Říkám to i studentům, ti to ví, někteří to ví, ale pokračujeme dál. Takže já jsem šel pěšcem dopředu, abych na něj zaútočil, aby vlastně musel jít koněm někam. Adam černý šel koněm na D5, protože neměl moc jiného na výběr a navíc koněm na D5 je to teorie, protože sem by to bylo divné. Navíc, nedej bože, kdyby kůň šel na D5, což se nestalo v té partii, tak kůň by najednou byl uvězněný. Nikam jinam jít nemohl. Kamkoliv půjde a přijde o koně. Ale to se nestalo. Adam je hráč, co má 2000 a zná nějakou teorii. Takže šel koněm na D5 a já jsem šel zajímavý tah střelcem na C4. Proč mi to přijde zajímavý v tom, je, že tohleto si myslím, že není tak častý zahájení, nebo nehraje se to tak často, proti ty sicilský. Co znám od různých šachistů, že co většinou hrajou, je, že bojují rovnou o střed. Že takhle bojují o střed, že to je přesně ta zásada, o které jsem mluvil, bojovat o střed. A že takhle pěšci jsou krásně postavený, něco jako piškvorky na 4, ale odboču. Já jsem zahrál to střelec C4, znovu útočím na koně, znovu musí něco s tím udělat.
tak se rozhodl pro koně na B6. A on útočí sem, na mýho střelce. A já se rozhodl vrátit sem, na tuhle stranu, aby pořád střelec byl ve hře a abych pořád mohl postupně nějak vyvinout figurky a dát král do bezpečí. A tady od Adama přišlo C5, útočí mi na střelce, já jsem se stáhl střelcem na C2. Takže tohle, já si myslím, že je jako fakt zajímavá varianta sicilské obrany, že takhle Alapin a potom vlastně střelec jde vlastně 3krát, což vlastně jako je docela i u pokročilejších šachistů docela mimo, protože na začátku máš vyvíjet figurky a netahat stejnou figurku víckrát. Ale tady jsem to udělal a tady si myslím, že jsem si to mohl i dovolit. Protože to samý dělal i černý. On šel koněm na F6, na D5 a na B6. Oba jsme na tom byli stejně, takže myslím si, že to bylo v pohodě. Pak on vyvíjel koně na C6, útočil na pěšce, koně na F3. Zase jsem si jeho vyvinul, dělal to 2 věci najednou. Vyvinul jsem koně a ještě k tomu ochránil jsem si pěšce. Přidal jsem mu ochranu. Tak jo. On šel pěšcem na D6. Chce pořád jít po mém pěšci a případně vyvinout střelce na bílém políčku co nejdřív. Tak já jsem vyvinul dámu. Tady jsem vyvinul dámu z toho důvodu, že jsem chtěl zase přidat ochranu pro pěšce. Normálně bych řekl studentům, že dáma se vyvíjí až jako později nebo naposled, ale tady to bylo v pohodě v tom, že tady sice zapojuju dámu a navíc zatím není ještě prostor, jak vyvinout koně a střelce. Že kůň na kraji, toho jsem nechtěl, že toho jsem chtěl, aby se zapojil nějak trošku jinak než na kraji a střelec zatím nikam nemůže jít kvůli pěšce na D2. A teďka tady se stala zajímavá věc. Adam Mrázek se zamyslel fakt na dlouhou dobu. Tady jsem myslím, že měl pořád ještě 1:20 něco. A tak. Jo, to jsem ještě zapomněl zmínit. Ježíš, to by byla velká kardinální chyba ode mě. Formát turnaje. Hraje se na 9 kol a hraje se tempem 1,5 hodiny plus 30 sekund za tah. Inkrement je 30 sekund za tah. Ale tam ještě je jeden takový twist, je taková speciální věc, že po 40. tahu se přidá automaticky 30 minut. Aspoň přidává se 30 minut z toho důvodu, že jakmile se dojde na koncovku, tak aby měli hráči ještě víc času, protože koncovky taky dokážou být komplikované. A tady se Adam z nějakého důvodu zamyslel. Střelec G4, tohle je teprve 8. tah. Takže jeho nápad, to jsou šipky krásné, jeho nápad je jít koněm sem, protože kdybych náhodou teďka udělal rošádu, tak on nemůže vzít koně, bych to musel vzít zpátky. A on by vzal vlastně pěšce zadarmo. Takže on už by tady měl o pěšce navíc. Počítač sice říká, že to je jako 0,2 přibližně vyrovnané, ale já jsem nechtěl být o pěšce míň. No, jako sice jsem mohl jít tady, ale nechtěl jsem jít tady, do téhle varianty. Tak já jsem se rozhodl pěšcem vzít na D6, to se stalo v té hře. To vzal zpátky dámou. Všimněte si, že pěšcem to vzít nemůže kvůli té dámě. Že tady vlastně, že tady to vlastně dáma dělá vazbu. Že vlastně váže toho pěšce. To je ten šachový šmedlík, ve kterém jsem mluvil v jednom z mých videí. Takže dáma to bere. A teďka tady jsem se na chvilku zamyslel, že jsem si řekl, jak chci zapojit figurky. Že ten střelec jaksi ve hře, kůň jaksi ve hře, ale zatím se hýbat nemůže, protože černý střelec mi dává šachový šmedlík. A tak jsem se zamyslel a já jsem zahrál potom tak pěšcem na D4. Jo, že počítač sice to nemá z toho radost, že teďka je to 0,0, že to je jako
zcela vyrovnané, kompletně vyrovnané, ale to je v pohodě. Jsme teprve na začátku. Ještě bude drama. Jo, a tady přichází speciální tah, o kterým jsem mluvil. A ten speciální tah je francouzský tah en passant. Jo, není to podvod. Tohle je opravdu pravidlo v turnaji, kdyby to náhodou někdo viděl poprvé. Je, že to funguje tak, že když pěšec jde o 2, přistane hned vedle cizího pěšce, tak ten cizí pěšec může vzít pěšce a jít na to políčko za ním. Ale může to dělat jenom tady a teď. O jeden tah později nejde to udělat. Takhle to funguje. A tady jsem to vzal střelcem. Já jsem to chtěl takhle vyvinout střelce, aby střelec byl na lepším políčku, že přece jenom na C2 je takovej schovaný a chci, aby jako víc hrál ten můj střelec. A tady se stalo něco překvapivého od mého soupeře. Znovu se zamyslel na nějakou dlouhou dobu a on udělal velkou rošádu. A já jsem si jako v tuhle chvíli říkal, že OK, sice je tady věž, teďka obě ty figurky míří na mýho střelce, ale ten král je na straně, kde vlastně nemá tolik jako bezpečí, nebo se mi to aspoň tak zdálo. Zapojil sice věž, něco vytváří, ale ten král může být nějaký problém v budoucnu. A tak teďka v tuhle chvíli jsem si tohle všimnul, že jeho nápad je vzít střelce a společně, která je krytá věží, že vlastně věž a dáma mi vlastně vidí na střelce. Tomu se říká mimochodem baterie, kdy vlastně dvě figurky míří stejným směrem. Něco jako když se vlastně jeden laser a potom druhý laser a spolu vytváří velký laser. Nebo něco takového. A teďka jsem musel řešit toho střelce. Musel jsem řešit střelce, kam s ním půjdu, abych od něj nepřišel. Přemýšlel jsem vlastně nad 3 možnostma. Jestli jít střelcem zpátky na C2, jestli jít střelcem víc na B5, nebo střelcem na E4. A vybral jsem si E4. Pardon, to jsem přeskočil. A tady mi to přišlo v pohodě, i když koukal jsem, že počítač chtěl ještě víc dozadu, ale já jsem chtěl být aktivnější. A teďka znovu se soupeř zamyslel a teďka přichází první plot twist. Teďka přichází první překvapení. Udělal jsem teprve 12. tah. A má nějak kolem 29 minut. Na začátku, nebo nějak přibližně později jsem zmínil, že ten formát funguje tak, že po 40. tahu se přidá 30 sekund. Teda ne, přidá se 30 minut. Po 40. tahu. Ale my jsme teprve u tahu číslo 12. A už vlastně vyplýtval hodinu. Takže teoreticky by on vlastně měl mít do 40. tahu, aby se mu přidalo dalších 30 minut do konce, musí odehrát ještě 28 tahů. To je v průměru jako 1 minuta za každý tah a to je strašně málo času na klasické kolo. Je to strašné hospodaření s časem, že ani sám nevím, co se Adamovi honilo hlavou, že přemýšlel tak dlouho nad zdánlivě klidnou pozicí, jednoduchou pozicí a že tohle mi fakt hlava nebrala. Já jsem měl ještě nad hodinu. Aspoň věděl jsem jako svoje plány, co jsem chtěl udělat. Ale nevím, proč se Adam zamyslel nějak dlouho. Tady měl už asi 29 minut, možná ještě méně. Tak zahrál v rychlosti pěšcem na E5 a tady jsem konečně udělal rošádu. Předtím jsem nemohl dělat rošádu, protože jsem musel řešit jiné věci. Teďka už jsem mohl udělat a už jsem si řekl, že jsem byl v klidu. Tak znovu se zamyslel černej. Čas mu pořád běžel. A najednou z nějakého důvodu už má 7 minut. Vyplýtval ještě víc času.
nebo možná ještě míň. Ale prostě už počínaje tímhle tahem, už Adam měl jako v průměru asi jenom 30 sekund. Kdyby mu došel čas, tak by tu partii prohrál. A to prostě on musí hrát všechny tahy rychle. A on prostě nebude mít čas na to, aby si zkontroloval svoje tahy, zkontroloval svoje plány, zkontroloval moje hrozby, jestli náhodou jsem tam něco, je dobrý tah. A to je právě taky zákeřná věc, že čas je taky součástí partie. To je zajímavost, to jsem zmínil v jednom z mých videí, že čas, s ním se taky musí umět dobře hospodařit. Protože když na začátku přemýšlíš dlouho, tak přijdeš o čas, který ho potřebuješ později. To je zajímavý takhle, jak to funguje. Jsem udělal rošádu. A teďka, jak postupně už začal mít méně času, tak v rychlosti zahrál pěšcem na F5. A tady mi začalo tloukat srdce. Jako že já jsem si prostě říkal, že já jsem si všimnul, že já teďka můžu vyhrát pěšce proti hráči 2000 rating. Že to funguje tak, že vlastně, že ta sekvence byla takhle. Střelec bere koně na C6, dáma to bere na C6 a teďka tím, že dáma vlastně odešla z D6, tak ten pěšec na E5 je prostě mrtvej a může ho sebrat dáma, co stojí na E2. A to se i taky stalo. A od téhle chvíle jsem měl jako pěšce na míň a ještě k tomu Adam má průměr kolem 30 sekund nebo minutu. A to je sakra málo. A to jsme teprve To jsme teprve u 15. tahu. On ještě musí udělat 25 tahů, aby se mu přidalo 30 minut, jinak prohraje celou hru. A teďka už hraje fakt impulzivně, rychle. Jo, vidíte to? Počítač najednou vyskočil, protože si myslí, že moje pozice už je o trošičku lepší, ale taky jsem si říkal, že to nebude dobrý pro něj. Možná to vypadá, že něco má, že to může být nebezpečný pro mě. A tady mám takový krásný tah. Když se nad tím zamyslíte, kam ta dáma vlastně může jít, tak sem po téhle diagonále nemůže, protože tam vlastně to celý hlídá střelec. Tohle nepřichází v úvahu. Tady sice to vypadá, že to je bezpečný, ale Adam tam má taktiku. Kdybych šel dámou na D4, tak najednou černej má jako lepší pozici, protože černej má tam speciální tah. Střelcem bere na H2. Tomu se říká odtažnej šach, že vlastně tím vlastně střelec vlastně uhnul věži z cesty, aby mohla vidět na dámu. Kdybych tohle udělal, tak bych přišel o dámu a přišel o dobrou pozici a mohl ještě prohrát. Ale já jsem si toho všimnul. Takže na tohle si dávám pozor. Prostě kdybych to dobral koně, tak bych prostě přišel o dámu. A tohle je strašně velká nerovnováha. Že dáma je fakt hodně silná figurka a nemůžu si dovolit přijít o ní přes tuhle taktiku. Takže tam taky nemůže na D4. Tady nemůže, to se bere pěšec. Ale tady na G7. To jsem přemýšlel, ale to jsem si řekl, že taky nemůžu. Možná si říkáte, Lukáši, proč nemůže ta dáma vzít na G7? Je to všechno o tom, co udělá soupeř potom. Protože když to vezmu na G7, tak zase pozice je lepší pro černého. Protože teďka může věží na G8. A tím pádem černej má zamířené figurky na mýho krále. Že teďka vlastně jsem vlastně pod palbou. Je to jako, tohle je jako takovej můj bunkr. Odehrává se světová válka venku a už jsou jako 4 jako flotily, letadla, námořní armáda, všechno nade mnou a připravují na mě nálet. A to nechcete zažít, že ne? No a navíc kamkoliv dámou bych uhnul, třeba
No neuhnul. Třeba sem, tak on může vzít toho střelce. A já to nemůžu vzít zpátky kvůli té věži na G8. Tohle by byla znovu vidlička. Tohleto je to přemýšlení do budoucna. Že jsem jako věděl, že takováhle taktika se může stát. Jenom od té chvíle, kdybych vzal pěšcem na G7. Ale to se nestalo. Já jsem tam měl ještě jiný překvapivý tah, co jsem taky zahrál. Místo toho jsem zahrál německý tah, mezitah, neboli Zwischenzug. Dámou na E6. Dáma dává šach a tím pádem teďka vlastně černý musí reagovat na šach. Teďka musí něco dělat šachem, nemůže dělat nic jiného. Jo, všimněte si, i kdyby měl pořád tu taktiku, pořád ji nemůže udělat, protože má větší problém, který musí vyřešit. A to je ten král, to je ten šach. Šach je něco jako stopky, co zastaví čas. Že prostě musíš reagovat jenom na tohle, nic jiného. No tak král uhnul a teďka si myslím, že jsem zahrál krásný tah. Koněm na D4. Teďka kůň uhnul z políčka, teďka se pohnul, aby střelec nezdvojil mé pěšce a nerozebral moji ochranu. A to ještě k tomu. Ten kůň útočí na dámu a brání moji dámu. Dělá vlastně 3 věci najednou. A tohle byl fakt pěkný tah. A nezapomeňte, že Adam má pořád málo času. Pořád jsme teprve u 17. tahu. Co on Adam zahraje? Dámou na C7. Teďka se chce sebrat pěšce tady. Já mám víc času, jsem v klidu. Snažím se být v klidu. Pořád jako trošku začíná znervoznět, že je to, mám pěšce navíc, mám lepší pozici, mám lepší čas a můžu to i vyhrát. OK, teďka tak v tuhle chvíli jsem řešil, jak zastavit tohle, tak jsem jednoduše uhnul pěšcem, abych zaútočil na střelce a mezi tím Adam znovu zahrál zajímavý tah. V rychlosti zahrál věž HE8. Věž z H na E8. Útočí na dámu. Že on teďka si říká, jestli mi vezmeš střelce, já ti vezmu dámu. Další problém pro mě, co musím řešit. Já toho střelce vzít nemůžu, jinak bych přišel o dámu. A dáma je nejsilnější figurka na šachovnici. Takže to musím řešit. Takže dámou nemám moc kam jako utéct. Ale můžu se schovat. Utíkám dámou na B3. To je jediný políčko, které je bezpečný pro dámu. A teďka Adam zase s málo časem musí něco udělat s tím střelcem. Tady v tuhle chvíli jsem předpokládal, že půjde střelcem na E2, že mi zaútočí na věž. Ale to se nestalo. Tohle by byl nejlepší tah, kdyby zahrál střelcem na E2. Ale on zahrál brutální chybu. Zahrál střelcem H5. A najednou vystřeluje šipka. Vystřeluje ten evaluační bar, vyhodnocovací bar. Že prostě teďka už najednou říká, že pozice je trošku lepší pro mě. Všimněte si, že vlastně ten sloupec, když je tady víc bílé, to znamená, bílé je na tom líp. Když je tady víc černé, tak to znamená, černý je na tom líp. Ale tady černý udělal chybu. A mě to začalo tloukat srdce. Ještě víc. Že už začal být jako... Že prostě už jsem začal být nervózní. Už od tohohle tahu. Protože tam jsem měl vidličku koněm na E6. A zaručeně vyhraju nějakou figurku. Vidlička na dámu a na věž. Ale já zaručeně vyhraju nějakou figurku navíc. Proti hráči 2000. Takže on tady, Adam, se rozhodl obětovat střelce, teda obětovat věž. Já jsem to vzal a teďka on má věž, já mám 2 věže. Že to prostě, mám víc materiálu než hráč, co má 2000. A ke všemu mám víc času. Takže to je prostě, já jsem to začal jako fakt znervoznět. Tady jsem si v hlavě říkal,
Lukáši, máš víc času, máš víc materiálu proti 2000 rating hráči, nepodělej to, nepokaž to. Ale tímhle si zaděláte na problém. Že normálně tohle jsem si takhle říkám, vyprávím příběh, jak se to odehrávalo a že takhle jsem se zamyslel, nebo řekl sám sobě, ale pravda je taková, že když si sami řeknete nepokaž to, tak to většinou pokazíte. Protože se soustředíte se na výsledek, že musíte vyhrát, ale přestáváte se tolik soustředit na tu pozici, co se odehrává na té šachovnici, což je ještě víc důležitější. Takže postupem času jsem se snažil jak uklidnit, protože jsem věděl, že když budu nervózní, tak to možná nevyhraju. Takže jsem se snažil uklidnit. A přepnul jsem mindset. Že jsem si řekl, že Adam je jako moje kořist. Má horší pozici, má méně figurek, musím ho zabít. Ne tak doslovně, ale prostě musím ho dodělat. Je prostě, já jsem vlk, on je červená karkulaka. Já ho musím ulovit. Nemá úniku. Musím jít na to přesně. Nemá úniku. A potom, co jsem zapnul tuhle mentalitu, tak stres, kortizol šel dolů. A že už jsem se začal méně stresovat a začal jsem mít jako predátorský mindset. Zabijácký mindset. A teďka pokračujeme dál. Adam má znovu málo času. Střelec jde na F7. Další chyba od něj, protože já mu beru pěšce. Já mu postupně beru všechno. On má málo figurek. Nemá věž, on přišel o věž kvůli té vidličce, kvůli té koni. Proto ukazuju koně na miniatuře videa. Teďka jde střelcem na C4. Snaží se zaútočit na moji věž. Uhýbám věží. A teďka věž F8. Pořád se mě snaží otravovat. Pořád se snaží něco vymyslet. Vidíte to? Plus 39,2. Tohle je hodně dobrá pozice pro mě. Já tu věž vzít nemůžu, protože tam je pořád ten střelec na D6. Schovávám se dámou na G4. Abych se pořád musel bránit, že vím, že něco může útočit na mě, tak teďka přepínám do obranného modu. Teď jde pěšcem na H5. Tady jsem si říkal, jestli to vůbec vzít nebo ne. Ale radši jsem to nevzal. Já jsem chtěl pořád jako bránit, aby neobětoval věž na F7. To je taky zajímavý, že to jsem si všimnul, že on může to takhle prostě vymýšlet nějaký zlověstný plán, protože kdybych mu to vzal, tak myslel jsem, že by si mohl dovolit i tohle. A já věž bych to nemohl vzít, protože sice bych mohl, protože bych dostal vidličku. A to jsem nechtěl. Já jsem chtěl co nejjednodušší pozici, abych zatím to udržel jednoduše a bez komplikací. Takže já jsem se rozhodl, že zůstanu dámou na H4, abych si kryl toho pěšce na F2. Pak šel střelcem na D5. A to jsme, hádejte u jakého tahu, my jsme u tahu teprve číslo... Počkat. Já to mám teďka partiář mimochodem. Střelec 25. Ještě 15 tahů. Pořád má ještě 15 tahů na to, aby se mu přidal 30 minut. Jinak prohraje. On všechno tyhle tahy musel hrát rychle. A mezi tím já jsem toho se snažil jako kalkulovat, počítat, co se děje a tak dále. Ale měl jsem to pod kontrolou. Takže já si myslím, že to je taky další věc, co je těžký u turné nebo u šachu, mít se pod kontrolou. Že nenechat se ničím ovlivňovat. Prostě takový zen mod. Že
vyřešit to klinicky přesně a tak dále. Ale pokračujeme dál. Teďka vyvím střelce, který se vlastně po 26 tazích zapojuje. Že vlastně po celých 26 tahů jsem nehýbal ani koněm, ani věží a až teďka zapojuju střelce na E3. To je zajímavý. 26. tah a teďka teprve se dostává do hry. A teďka zapojuje koně. Chce jít to po střelci a ještě k tomu chce jít po pěšci. Tak já jsem šel koněm na D2, že předtím to byl kůň na C4 a já jsem šel teď na kůň na D2. Čekal jsem, že mi vezme střelce, což se mi i stalo. A tady, čím se to vezme? Pěšcem ne, protože bych dostal vidličku. A najednou už nemám tak velkou výhodu jako předtím. Tohle je vidlička a on by něco zase získal zpátky. Takže tady jsem to musel vzít věží, aby nic takového nebylo. Abych si pořád udržel svoji výhodu. A teďka útočí střelcem na C5, na moji věž, která vlastně sebral střelce. Uhnul jsem věží zpátky o 1. A teďka věž se zapojuje do hry. A černý jde dámou na C6. Teďka se znovu, všimněte si, další baterie, co nastavuje, tentokrát míří na mýho pěšce, co je na G2. Takže možná to vypadá hrozba. Ale já s nízkým stresem, s nízkým kortizolem jsem přišel věží na AE1. Tohle je tah 30. Ještě 10 tahů do tahu číslo 40. Aby se jemu přidal 30 minut s tím, že má horší pozici a tohle prostě nezachrání. Že mně bylo úplně jedno, že udělá tohle. Ve skutečnosti on to udělat nemohl. Protože kdyby to on udělal za střelcem na G2, tak najednou mám dáma G3, vidličku na krále a na střelce a ještě k tomu vyhraju střelce, další figurku. Ježe v tuhle chvíli to, že jsem zjednodušoval pozici, by mi udělalo radost a že tohle by byla další jako skvělá pastička proti hráči 2000. Zase se opakuju, promiňte, ale to prostě tak dobrá hra. Tohle byla tak dobrá hra. Tak, to se nestalo. Místo toho šel pěšcem na A6, chtěl postavit únikové políčko a teďka jsem si sebral pěšce na H5, kráše na A7, snaží se utéct, aby ještě ten král přežil, protože král je přece jenom. Ale nejhlavnější věc, že vlastně v šachu je cíl dát mat, to znamená útočit na krále. A teďka se snaží král utíkat, abych na něj nic nepodniknul. Ale on mě taky nic nepodnikne. Můj král je zatím v bezpečí, ale on má méně figur. Nebo vlastně nemá tak dobrý figurky jako já. Sice má dámu, sice má věž, se tam střelet za koně, ale já mám věž a on ne. A přitom věž je silnější než střelec. Věž má 5 bodů a střelec má 3 body. Takže mně to bylo jedno. Já to prostě chci vyhrát, já to chci zjednodušit tu pozici, nechci komplikace. Takže a teďka přijde zajímavá sekvence tahu, která ho vlastně dokončila. Tohle je tah B4. Útočím na střelce. Střelec se vrací na B6. Co teďka udělám? Jdu C4. Znovu útočím na střelce, tentokrát na střelce, který je na D5. A teďka tím pádem střelec bere na G2. A další tah překvapení, dámy a pánové. P5. B5 teďka útočí na dámu. A ta dáma vlastně dělá klíčovou roli, protože dáma je jediná figurka, která hlídá střelce. A nikde jinde ho hlídat nemůže. Vemte si to, musí se kamkoliv pohne ta dáma a černý přijde o střelce. Přijde o figurku, o které jsem mluvil. Prostě, aby hlídal střelce, tak musí být buď na G6, ale tam nemůže kvůli mý dámě. Na D5 nemůže kvůli pěšci. Na E4 nemůže kvůli koni. Na F3 nemůže kvůli koni. Vlastně ten kůň, co je tady na D2, hraje velkou důležitou roli. Že prostě jako zastavuje ty klíčové políčka. Že ten kůň je tady úplně postavený krásně. A prostě
I přesto, že se kůň zapojil jenom jednou, dělá důležitou roli. A tady vidíte, jak je důležitý vyvíjet figurky. Teďka, po tom, co jsem šel B5, on šel dámou na F6, s tím, že si doufal, že něco podnikne na F2. Možná to vypadá děsivě, že teďka vidí střelec, vidí dáma. A tady pořád ta baterie, zase o který jsem mluvil. Věž a dáma. Všichni vlastně vidí na F2. A vypadá to nebezpečně. Ale přišel tam další nečekaný tah. C5. C5 teďka vlastně uzavírá komunikaci teďka bránit střelci v tom, aby viděla na F2. Střelec se musí pohnout. Pohnu se na A5. A teďka poslední tah, dámy a pánové. B6 šach. B6 šach. A tady se soupeř vzdal. Protože nemohl dělat nic jiného. Cokoliv udělá, přijde o něco nebo prohraje. Jestli půjde králem na A8 nebo B8, tak dostane mat. Vidíte to? M6, to znamená mat za 6 tahů. Mat. Zaručený mat. Černý nemůže dělat nic, dostane mat, prohraje, konec, mrtvej. Prostě tady může takhle sekvence následovat. Může následovat sekvence věží na E8, dával bych šach a dostal by mat. Už tady skončila hra. A tohle to byla, dámy a pánové, první výhra proti silnému soupeřovi s ratingem 2000. No, k tomuhle chci ještě říct nakonec, že soupeř dost špatně využíval čas. Špatně hospodařil s časem. Na začátku ho vyplýtval a chyběl mu čas, který potřeboval v pozdější fázi hry, v té střední hře. A na to i doplatil. Jo, že vlastně kvůli tomu, že hrál rychle, tak neměl čas kontrolovat si po sobě, jestli to, co udělal, je dobře nebo chyba. A na to i doplatil. A tady možná ještě doufal, že něco bude, ale tohle bylo krásný. Všimněte si těch posledních tahů. 5 tahů. Pardon. Tady. Počínaje teďka. B4, C4, B5, C5, B6. 5 tahů pěšcem vede k smrti černého. A já to vyhrál. A tohle je první kolo. Dámy a pánové, tohle je zázračná výhra proti hráči s ratingem 2004. A teďka mě čeká druhé kolo. Tentokrát mě čeká mexický FIDE mistr s ratingem 2288. Mám ještě pár minut, než vyrazím na turnaj, takže popřejte mi štěstí. Tohle snad jste se něco naučili nového. Kdybyste měli nějaké otázky, napište dolů do komentářů. Dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky.